Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. ...29... ...3... ...9... ...5... ...17... ...13... ...a číslo 35. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 2. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Šest, devět, pět, sedm a tři. Všem výhercům gratulujeme.